strane, ščete Božije slovo, a sami poznajte pravdu, a jak říkal Ježíš Kristus, poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Poprvé v Kristu bude tento národ svoboden. Poprvé v Kristu Ježíši a v jeho slově a poslušnosti jeho slova bude tento národ svoboden. V 1989 jsme získali jenom částečnou politickou a ekonomickou svobodu, ale naše duše jsou stále zotročeny. Biblia říká, kdo otročí v hříchu, kdo hřeší, je otrokem v hříchu. A my přece nesmíme být otroky nikoho, ani hříchu, ani ďábla. A jediný, kdo má tu moc, osvobodí nás z područí ďábla, vymadí nás z moci hříchu nad našimi životy, je Pán pánů a král všech kralujících. Jehož jméno není Mohamed, jehož jméno není Buddha, jehož jméno není panenka Maria, jehož jméno není ani žádný papež, ale Ježíš Kristus, Boží syn. Amen. On je spasitelem tohoto světa. Amen. On Halleluja. Může být spasitelem, zachráncem tohoto národa. Amen. A on může být tvým osobním spasitelem. Amen. Ježíš Kristus říká, nepřišel jsem volat spravedlivé, ale hříšníky k pokání. A pokud slycháte, že jako jsem to pochopil já, že nejsi dokonalý člověk, že kdyby jsme poblobili tvůj život zkoumání pod mikroskopem, našli bychom spoustu chyb, malých nebo velkých. A proto všichni potřebujeme, hříšníci, co jsme my, potřebujeme milost Ježíše Krista, odpuštění hříchů. Amen. A teprve tehdy jsme smíření s Bohem a teprve Amen. Tehdy můžeme žít plnohodnotný život na této zemi a mít jistotu toho, že až se doputuje a skončí naše pozemské putování, takže vejdeme do Boží slávy. Protože Bůh ve svém slově, na rozdíl od katolické církve, dává věřícím jistotu. Bůh říká věřícím, že každý, kdo věří v jméno Ježíše Krista, bude spasen, bude Amen. Zachráněn, má věčný život a přešel již ze smrti do života. Amen. Chudáci katolíci se musí hrbit před jakýmisi sochami, před papežem, kněžími, musí dělat nějaké skutky, ale ani potom nemají jistotu, jestli půjdou do nebe, do pekla nebo do očistce. Ale pravé evangelium, pravá, dobrá zvěst, dobrá zpráva říká, že kterýkoliv z nás hříšníků se pokoří před Ježíšem Kristem, dnes živým na pravici Božího trůnu v nebi, takový člověk má všechny hříchy odpuštěny, jeho život je smířen s Bohem, takový člověk darem dostává věčný život. Nebo je psáno, odplatou za hřích je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Amen. Haleluja. Amen. Haleluja. Amen. Haleluja.